se celý život bál mít věci, které chci. Pořád jsem se strašně kontroloval, že dělám něco špatně. Pořád se něčeho bojím. A teď k bráchovi. Anetko, co bys řekla na zlatý padák? Zlatý padák? Aby Brunovi to jeho tvrdý přistání trochu změkčilo. Jedeme do Tater. Do 5hvězdičkového hotelu. Dovolil jsem si vás pozvat. Mám totiž velmi jednoduchý vkus. Spokojím se vždycky s tím nejlepším. Ta holka ode mě dostala dost peněz. Počítá se vším. Rozumíš? Chlap musí být furt napnutý jako struna. Jinak spohodlně, láska je fuč. Máš, že se o chvíli vrátí. No, to si musíme vážně pospíšit. Už ses slíkala? Mm-mm. A co tam teda vlastně děláš, když se neslíkáš? Byli jsme v bare, a jsem tancovala. A proč? Jako, za to tě neplatí, ne? Jsi dobrý, vole? Bruno, dám ti tohle auto, když se podrbeš na bradě. Počkej, ale co když Bruno nemůže lyžovat? Ale blbost, jsem se ho ptal. Ještě ji neopíchal. Jak to víš? No, zeptal jsem se. Obou. Tak na lásku a na tvoje zdraví. Ty vole, rendo krávo, vole. Klid, vole, buď v klidu, vole, buď v klidu. Všecko pod kontrolou. Všecko je pod kontrolou. Chceš se romantiku, jo? Já ti zařídím takovou romantiku, že se z toho paseš.